se, o čem jednali a jak rozhodovali naši radní. Radní souhlasili s uzavřením veřejnoprávní smlouvy s obcí Zlončice. Jejímž předmětem je zabezpečení výkonu státní správy na úseku přestupků v rozsahu stanoveném zákonem. Rada schválila vyhlášení výběrového řízení číslo 1 pro rok 2011 na získání půjčky z Fondu rozvoje bydlení města Kralupy nad Vltavou. Dále bylo schváleno radou města provedení projektové dokumentace na řešení interiéru v rámci akce adaptace obchodního domu Máj na městský úřad společností RH Arch. Forma přímého zadání byla zvolena z důvodu přímé návaznosti na již zpracovávanou zakázku projektové dokumentace adaptace obchodního domu Máj. Ulice Na Husarce se zřejmě dočká rekonstrukce. V této době se zpracovává projektová dokumentace na rekonstrukci této komunikace a propojení ulic Na Husarce a v Hliništi. Finanční prostředky z kladného výsledku hospodaření plaveckého bazénu v minulém roce byly převedeny na akci výměna části trubních rozvodů plaveckého bazénu. Na realizaci projektu terénní program Kralupy 2011 v rámci drogové prevence byl poskytnut finanční příspěvek ve výši 110 000 korun. Školská a kulturní komise byla rozšířena o jednoho člena, ředitele základní umělecké školy Jaroslava Krátkého.